No, tak jo, tak ty jsi připravený. Já jsem připravený. Ty jsi borec, jdeme do něj. Jdeme do něj. 67. Víš, jak jsme se dohodli, jo? Stejně jako Kraus, jdeme do něj natvrdo, jo? Potit sebe a brečet na konci. Dobře. Tak je to Twitter superstar. Hele, jenom, že ti tam ten kabík spadl mezi nohy, koukni se, jestli ten mikrofon je zapnutý. Ať nám tady říct podíkom. Podívej se mezi nohy, jestli to tam máš zapnutý. Jo, bych, to bych, bych mluvil. Můžeš nechat zase vyset, to už nech vyset dohru. A mě, když pevně vysílá. Co to mělo být s tou starou generací? Ne, jsi to pochopil. Jo, jsem se podíval na mě, ty vole. Víš, jak se to říká? Vadle, ty se nesnáš, to se tě netýká. Je to ten pán za půl, co tam pochopil ze svý berk, na tom chodítku, víš? Já zrovna přesně jsem ten poslední, který mu by jako na tom záleželo, že někdo vidí moje jako dokument. To si myslíš dneska? To si myslím dneska, já ještě tam nedávám nic, co bych nechtěl tam dávat. Nebo my se jako vždycky nad tím uvažuju, ale jako... Pojďme to tam jako probereme, no. Dobře. Dobře. Když tak si k tomu dostaneme, pamatuj si tuhle otázku. Já budu teda takhle jako v té záporné pozici, jo? Já se nežel ne. My jsme pozitivní, hele. Buď pěkně přísnej, nám je to jedno. Tě stejně rozebereme. Tak jo, já se o to pustím, jo? Pusť se do toho. Nemáme klapku, takže to jdem bez klapky. Jdem bez klapky. Dobrý den, kamarádi. Necháme kamarády, chceš říct kamarádi? Ne. Ahoj kamarádi, ahoj přátelé. Ahoj přátelé, vítáme vás v komorním prostředí u 67. Digitu, já jsem Petr Mára. Honza Březina, ahoj. A Matouš asi. A Matouš, přesně. Jo, Matouš tady sedí. Ahoj Matouš, člověče, co ahoj, to tady? Kucí. Čau. Čau. Co já tady, ty vole? To vy mi řekněte, co já tady. No, my jsme si tě sem pozvali, protože ty jsi taková ikona sociálních českých sítí. Jo, jsi taková sociální ikona. Ty jsi se koukal na naše, lidově by se dalo říct, na naše followery socka. A ty vole, tam jako těžce jsem tak někde v polovině vás, jako jak já jsem ikona. No, jako dobře, já jsem ikona ne IT. Jakoby sociální, jako jo, Nebo by se možná dalo říct, že se jako nejvíc snažíš, sice máš nejmín výsledků, ale jako fakt seš jako nejvíc snažíš. Snaživej jsem dost. No, ty zatlačíš, jako, je to pravda, ty nejseš geek, protože ty lidi na tom top jsou možná víc geek, protože Twitter začal hodně pořád geekové, ale ty jsi byl jeden z prvních do toho aplikace, co začal zkoušet, že jo, Twitter. Člověče, za to může František Fuka s tím článkem tenkrát. Já ho vždycky, když mám narozeniny na Twitteru, tak ho tam jakoby, to už je taková, protože letos jsem měl 4 roky, tak to tam vždycky prostě, ano, dneska mám, já nevím, 3 roky, dneska 4. rok na Twitteru, a vždycky tam zalinkuju, ještě to tam někde naživě je, ten jeho, jako, jak to někoho může bavit, takže to vydrží tak třeba týden tady. Ale já jsem začal... Mě hrozně baví, tady ten článek si vždycky přečtu, fakt. A já jsem začal followovat, on mu přestal psát asi po měsíci. No, že ho to přestalo bavit, že? Přestalo to bavit, odříznout to, no. Jako on, ano, on splnil to, co vlastně, ten jeho názor jako byl dost persistentní, to, co on jako říkal. Když to my, co jsme se toho chytli, že jsem to chtěl vyzkoušet, tak já jsem tenkrát tam psal blog a vlastně vůbec jsem nevěděl, k čemu ten Twitter mi je dobrý, jo. Tak jsem vlastně, jsem si... Teď si myslím, že už se tak jako přelejvá do takový vlny, ale jako už to vím rozhodit víc než před těma 4 rokama. A tam to bylo zajímavé, že já jsem si myslel, že jako podstata toho Twitteru je dát si tu okýnku na ten blog, jo, takovou tu obrazovčičku s nějakou aktualitkou, jako, jo. Že než napíšeš ten dlouhý příspěvek, tak tam prostě napíšeš těch 140 znaků, takže třeba jsem tam napsal, já nevím, článek večer, teď jdu s košem. Nebo jim linecký kolečko. A což je mi strašně důležitý, jako aby to všichni věděli. Už asi chápu, proč František psal to, co psal. Jo, jo, jo. Asi málo chodí z koše, víš. Ale a tenkrát to měli všichni, jako, že přišli, byli tam měsíc a na půl roku zmizeli. Všichni z té jako první vlny. A co mě na to vrátilo, tylo, tak to už vůbec netuším. Jako, co mě tam jakoby, a vlastně úplně jiný vnímání toho Twitteru. Jako po tom půl roce, po té půlroční pauze. Takže ten druhý nakopávák vůbec nevím, člověče. A protože, jak my jsme se poznali přes Twitter? No, my jsme se poznali, protože to byla ještě to taková... Důležitý, že my jsme se poznali přes Twitter. To bylo, viď? Já napsal, že jsem ve Starbucksu, ty zapsal, že jdeš okolo a ty, my jsme se takhle přes Twitter. Ty, no, to fakt bylo přes Twitter. Já to si pamatuju, jak tuhle stojím ve Starbucku ve frontě, úplně cizí člověk na mě začal mluvit a pak si večer na Twitteru přečtu, jestli to byl ty, no. Ty, já jsem si říkal, a to už jsme se jako viděli, jako vyhrá v komu. No, já jsem takhle pomalý. Mně se přišel nějaký hrozně studený. Jako, ty, ten nafoukanej prostě ten, ty. A prostě jsem nebyl tak takhle.
Ty jdu ze svatby, sestry, tyho, ještě se tam chce vrátit. Ne, to on ukazoval na mě. To nebylo. Ale ty jsi to. Ne, ne, ne. Ale hnal jsi mě na to kafe, tyho, tam. A dobrý, jako by se, ano, my jsme se, to je začátek hezkého přátelství, že jsme se tenkrát vlastně, oba dva jsme měli ty hliníkáče, viď, ještě jsme se tam ukazovali. To vlastně nebyl ještě ani App Store. Nebo na apky vlastně to bylo, kde jsme tady to se stáli, tyvo, co tohle, to byla nějaká webová aplikace, předpokládám, nebo... Jo. Ale kluci, možná, že bychom z toho pravěku poposloupili, jako víš, že podle mě, že to tak spolu někdy u kafe. My teď spolu budeme tlačit kočárky, víš, že Matouš čeká důležitá. Jo, přesně tak. Takže to pak tweetneš, to pokládám. Jo. A nechceš to radši na Instagram rovnou s obrázkem? Já si myslím, že to bude určitě Instagram, jako. To je můj letošní Twitter. Jako. Protože já myslím, že jsem jako první tweetoval z porodu, tak ty bys mohl Instagramovat z porodu. Já budu Instagramovat z porodu, ale opravdu až bude venku Franta. Aspoň noha. Jo, to buď tak hodně. Já myslím, že bych byl přizabitý. Jako. Asi. Teďka už tam cítím nějaký nabroušení na mě. Jako. Že při každých schodech, víš, lapech, tak jako už se cítím být dost vinej, jako za ten stav teďka. Takže jsem zvědavý, jako v motole už jsem 700 zaplatil, abych byl přítomný a když tak prý vrátí prachy, jako už to, to zrušili. Když to vzdám, no, tak... Ne, asi to nejlepší, co můžu dělat. Ale když to vezmeme trošku z gruntu, jo, tak začali jsme Twitterem. Tvrdíš, že po 4 letech už víš, k čemu je. K čemu teda Twitter je? Z pohledu uživatele. Jo, tak to je asi... Proč tweetuješ? Položil jsi někdy tu otázku? Jako? Nebo tak, dokázal jsi někdy odpovědět? Ale já mám prostě dny, kdy mi to tam fakticky, kdyby to tam do té hlavy jako leze, víš, mám takové ty myšlenky, prostě chci se o ně strašně jako rozdělit. Třeba zajímavé je, že nikdy, teďka mám třeba, jsem překonal 2000 a je to zajímavé, že to bylo na den přesně, víš, jako si, já mám asi radši statistiky než Twitter. A bylo to na den přesně, loni jsem udělal 1000 followerů, přesně těch 365 dní, trvalo, ne, ale mě třeba z jeden, kdy jako bych to tam hrnul, jako, opravdu, a pak si zase třeba týden, kdy jako opravdu jenom tak, abych nějaká udržovačka, ale čtu pravidelně, jako, jo, čtu si to pravidelně a mě baví, já jsem si to jako hodně přivohnul sám pro sebe, udělal jsem si vás jako lidi, prostě do timeliny a všechny zbytek, všechny komerce, jakýkoliv, nebo infokanály jsem si prostě do těch listů. Jo? A takhle mě to baví prostě používat, jako, že to fakticky používám jako zdroj informací a už mám takový rituál, jak prostě k tomu Twitteru přistoupím, že jedu první tu timelineu, pak si jedu nějaký, tomu říkám infomat, tam mám prostě opravdu ty, co mě zajímají a vyřazuju z toho zároveň, já nevím, má něco přijít, něco se má udál, tak to sleduju častěji, mám to v té hlavní, pak to buď odhlásím, nebo to přešoupnu, kam to patří. To je to, docela jo, čoče. A v té timeline já nemám jednu jedinou vlastně komerci nebo infokanál. Tam mám jenom lidský příběhy. Nevíš, co je nejhorší pro mě, že jsem zjistil, že třeba, jako měl jsem pocit, že jsem vtipný na tom Twitteru a teď jsem objevil minimálně 15 lidí, kteří jsou podstatně vtipnější. A jsi štipnej, ale jsi občas drsnej, což já mám rád, ten tvůj stejný humor, občas ty fotky, co vidím na tom Instagramu. Taky to, promiň, ale já musel, a lidi zalajkuju, jak to můžete lajkovat. To byla strašně maličká paní, no. Já, vůbec, jako, tvoje fotky mě fakt baví moc, jo. Takže... Jo, víš co, ona držela zmrzlinu, prostě, já se na to zírá, ona byla strašně malinká, ona měla prostě přes půl těla ten kornoutek s tou zmrzlinou. A já prostě se zastoupil a to bylo strašně trapný, no. Tak jsem dělal, že telefonuju a prostě, že jako je nějak obsazeno a prostě do toho jsem jim mačkal. Hrozný agent. Strašný prase někdy. No. Jako, já myslím, že vtipný jsi ještě lepší. Hele, já pochopím, proč Twitter čteš informace, ale postovat tam. Já pořád řeším, proč mě lidi followujou, co tam jako říkám, to je zajímavé, mě nepřeče, že říkali něco zajímavého. Ne, já hlavně mám pocit, že od té doby, co skoro nic nepíšeš, tak ti těch followerů přibývá výrazně. Čím píšeš, tím víc followerů. Protože už jenom obtěžuješ. Zkus to někdy, jestli chceš dotáhnout na 5 minut. A teď to zkouším, jako. No, teď to docela zkouším. Já nevím, od vás něco furt asi čekají, ode mě už nikdo nic nečeká. Takže budu držet napětí, jakože něco přijde.
Občas tweetní jako, už brzo něco tweetnu, jako. Ne, je třeba někdy zajímavý v tom momentu, veď, to je ta aplikace na iPhone a někdy mám jako, že když asi nevím co s časem, tak se jako, jako šudlám, co bylo rok nazpátek. A někdy tam jako vidím ty tweety a třeba říkám si, to bylo trapný hrozně, jako. Pak naopak si nějaký, a já se sám sebe sem třeba pobavím s dvouletým zpožděním. Konečně to přijde. Tenhle byl jako fakt dobrý, jako. Jo, a tohle jsem nějaký i zase repostoval, jako jo, že se mi tak líbil, jako že jsem ho recykloval, se tak spolíhal, že se na něj zapomněl. Hele, pro mě byl každopádně největší nakopávák, jak bylo to follow.cz. Jako. Jo, to je pravda. To bylo bezvadný, to podle mě přitáhlo hodně lidí k Twitteru. Funguje to ještě? Právě už skoro od loňského září. Nějak to apičko asi, jak tam bylo, změnili to, ten login, nebo ten, no, víš, že to vyvolávání toho. Jo. My jsme se nějak na tom Foursquare dni, tam asi zase můžeme přijet Foursquare. Jsme se bavili vlastně s Honzou Tichým a on říkal, že na to nasadil nějakou študačku. No tak ta se s tím už zase courá. Jo, s tím kolou CZ. Pořádku. Takže Foursquare. Takže Foursquare. Proč Foursquare? Co tě na to baví? Ale já ten Foursquare asi, jako to vnímání Foursquareu, tam bylo podobné jak u toho Twitteru. Asi ono je to u každý tý, jako sociální sítě. Bylo chození zkušen? Ne. Já jsem totiž v makrovací aplikaci. Když jsem v druhé restauraci, tak to všichni musí vidět. My jsme se s Honzou shodli, Honza teda ještě z toho nevypřed, ale jako, on to má jako hru. A mě třeba poslední, co na tom zajímalo, je ta hra jako, nebo já každému potvrdím přátelství tam na to, ale přitom mě jako, ať se neurazej, ale vlastně mi nezajímá, kde jsou. Jo, přesně tak. Protože já třeba musím být doma, teď to bude ještě za ty tři týdny to bude ještě asi podstatně horší. To znám. Takže se podívám, kde všichni jsou a mě to bude akorát mrzet, jako prostě, že já tam nemůžu být eventuálně. Ty jsi to nepochopil, tak ale uděláš tak, že každý pokoj si zaznamenáš jako jedno place a budeš přebíhat a sbírat body. Ale já a jako, já jako super user dvojka, já už prostě vím, že tohle to se nemá, že to není dobře, jako jo, to já už mám načtený ty guidelines prostě a ty pravidla, jako, takže nemůžu si dát pokoje. Nebo můžu, ale není to dobře. Jako, mě by to sebrali, já bych šel zase zpátky na jedničku. Ale tak to nevím. To já si nemůžu dovolit. Ale že to nebude jako hru, to se brát. Neberu to prostě jako hru. Hele, no tak odznáčky potěšej, tam to víme, že jo, ty uživatelský ten odznáček potěší, ale zase já nejsem takový, že bych se třeba každý den hlásil do KFC. 25. Ale takový já nejsem 25. Ne, no 25 není jako nic to. Tam jako lidi opravdu jdou po těch odznáčkách, ale takže třeba KFCčko dává za, já vím, 10 check-inů, ale ty lidi jsou prostě schopní každý den se přihlásit, ráno vstanou, tam mají asi na reminderu, že se mají přihlásit do KFC, ač tam třeba vůbec jako fyzicky nedošli, jenom aby se skali odznáčky. To mi přijde levý, jako. A trošku prasárnička, no. Je to takový, no tak pro nevěra. Duchu. Ale já bych potřeboval ten level 3, víš, aby tyhle lidi nic úplně. A tak se jednou ráno probudíš, reminder, čekneš se a za tebou stojí dva Tesla. Mě tam baví prostě ta věc, že třeba si představuju, že fakt pojedu do Kutné Hory, do Pardubic prostě, nebo do nějakého města. A kde nebudu to fakt znát a budu chtít jít, protože já jsem měl opravdu trable, nebo máš, přijedeš takhle do města, chci si jít někam najíst. A fakticky nevíš, kam jdeš, jako jo. Teďka, ale vyloženě tohle to se ti stane přesně na chodníku, jo. Ty si můžeš dělat internetové přípravy a na chodníku a najednou, kam bych šel. A moje taková idea, aby ten Foursquare fungoval, takže si ho otevřeš, on tě tu tvoji pozici zaměří a teď ti nahlásí ty podniky. Hmm. Ale teď já bych tam strašně chtěl, aby tam ty lidi fakt dávali ty typy k těm podnikům. No, to je pravda, no. Protože když jdeš na struk mobilní, který mě baví a který tuhle funkci plní, tak ty tam máš jako relevantní recenze těch lidí, jo. Ale to jsou samozřejmě o to, tohle přišlo teďka ten struk, jo. Tohle od toho Foursquareu já už čekám třeba celý ty dva roky, takže aby lidi nebyli tak skoupí jako na ty recenze, jo. Napsat i špatný, i dobrý, jako. Zahraničí docela přibývá. Jo. A mimochodem tohle je věc, jako, která mě na Foursquareu vždycky nejvíc jakoby štve. Jo. Vždycky, když se vrátím z cest, tak ho nějakou dobu nepoužívám. Aha. Protože nejvíc by si používal Foursquare kde? Když jsi v zahraničí. No. A kvůli datovýmu roamingu ho tam nepoužíváš. To mi ani nemluv, jako. To je jakoby frustrující na té službě, že jakoby neexistuje nějaký to globální řešení. Pro mě to bylo strašný teďka, jak jsem jel do Švajců na 3 dny, na otočku a vlastně máš úplně, že jsem si koupil nějaký ten jednodenní datový balíček, ten je slušný, to už konečně aspoň něco, jo, jakože zase to nebál zapnout.
ale přejdeš do toho Švýcarska, vlastně seš mimo EU. Jasně. Padneš do kategorie zemí, jako je Chile, Argentina, prostě v tom Švýcarsku, jo. Prostě a tam jako je to maso, tam je to, já nevím, člověče, za jedno mega je to snad nějakých 200, nebo ještě no, víc, jako, úplně úlep, a tam opravdu to nepoužiješ, tam, a ještě oni jsou nějaký skoupí na Wi-Fi, jsem si všiml, jo. Takže tam jako je to opravdu úplně jako naprv. No, nicméně dostáváme se k tomu, co mě baví na Foursquareu asi úplně nejvíc, a to jsou ty manažerské funkce. Jako, že jsi na druhé straně toho pultu a chceš jakoby si přelákat přes tuto tu službu zákazníky. Máš nějaký zajímavý příklady použití? To znamená, jako je to... Zkušenosti, přiznej se, fungovalo něco? No, jo, jako... Já si myslím, že to jsou služby, které jako nefungují sami o sobě, jako jo. Takže když třeba teďka máš ten manažerský přístup, máš moc hezky udělaný to rozhraní teďka, jo, že opravdu už máš asi 8 druhů těch specialů, který tam můžeš dát, jako pro prvních 10 a pro nováčky a tak dál prostě, nebo pro skupinu lidí, kterýma můžeš oslovit. Jediné, co mi vadí, že můžeš spustit dvě zároveň jenom pro ten podnik a nemůžeš je časově ohraničit. Jo. Jo, ty uděláš obědovou a večerní, jasně. Třeba jo, ale oni se ti odemknou obě dvě, za prvý ti to dělá bordel v těch, protože tam máš i přehled, kolik lidí to odemklo, a dělá ti to v tom nepořádek a vlastně odemíkají se ti obě. No je to takový, tam by stačilo ještě nějaký časový ohraničení. Ten moment, kdy oni tohleto udělají, tak ještě to bude daleko lepší, jo? Že se ti budou podle těch tvojich časů odemíkat. No a tam jako... Mně se na tomhle líbí, že se to dá použít. Když jsme se tady na to připravovali, tak jsme se o tom bavili, že v momentě, kdy tam přijdou fakticky podniky jako je Neoluxor, ty se tam začekneš, ale dostaneš automaticky 10% slevu na nákup. Je prostě super, to je něco, co přivede. Ale je tam strašně moc prostě plív, který já nevím, za 15. check-in, 5% sleva. Víš, jaký ty opatrný slevy pro nikoho, který naprosto jsou proti té službě, jako proti tomu duchu, a ve finále mě jako uživatel vůbec nebaví ani si ty specialy prohlížet. Protože jsou plný zatím těchto těch opatrných, nic neříkajících, takový ty lidi prostě, co s tím jenom koketujou. Jo? Udělali si ten, ono je to docela... Když si chceš udělat ten Google zápis, ten Google Places, tak vlastně oni ti zavolají na fyzický telefon do té provozovny, nadiktujou ti tam PIN a vlastně ty, když to nechytneš třeba, jo, tak si to tam zase jenom klikneš a oni ti zase zavolají znovu, ale to je hele, do 10 vteřin jako, jo, telefon. A ty to máš potvrzený ten firemní zápis do půl minuty. A ten Foursquare, tam je to funguje jinak, tam prostě tohle funguje jenom ve státech a teď opravdu měsíc čekáš na ten dopis, až ti přijde nálepka na dveře a nějaký kód, který zadáš. A vlastně už nějak, něco pro to absolvuješ, jo? Něco asi od toho očekáváš, tak potom se fakt divím takovým těm opatrným specialům kód, teďka v době slevomatů. Jako, tak přesně o tom chci říct, teď to vlastně v okolice slevomatů, když se na tím zamyslíš. No, ale vlastně tak inteligentnější, protože by víš, ale hlavně ty tam neplatíš jako toho prostředníka. Ty prostě zatím neplatíš, no, jako tam píšu samozřejmě, že to spělnižňovat budou, ale teď už je, dejme tomu, je moment, kdy já bych třeba nějakou 500 jako provozovatel za to klidně měsíčně dal. Ale já si myslím, že v momentě, kdy to udělají, tak ubydou jaký ty nesmyslný právě nabídky, které jsou nic neříkající, protože ty lidi, jako když už si to koupí, tak nad tím budou trošku víc přemýšlet a trošku více snažit, aby jim to ty lidi přitáhlo. Dobře, čili shrnutí, když používáte Foursquare, pište tipy, ať z toho to okolí něco má, protože je dobré, je to komunitní služba, aby se opravdu doporučovali dobrý podniky a varovalo před špatnýma. Já bych možná, to ještě jako na sekundu bych tady zůstal, když to vezmete Foursquare, tak na pikosekundu, jo. Přesto minuta, jo. Ne, Foursquare začal 2009. Nemáš pocit, že na to, že jsme v roce 2011 v funkce, že pořád jakoby těch úplně triviálních funkcí, o kterých bys řekl, jako to tam přece jako musí být, že tam furt nejsou? Neštve tě to? Já nevím, ty jsi to tam našel, oni mají asi 50 zaměstnanců, vy. 50 plus tam se. A tam jako, tam v těch státech podle mě je to hrozná jako móda, nebo tam je to jako obrovský boom a všechno oni přizpůsobujou, tak furt šijou na ně, jako to je, já nevím,
pro mě jako za ten poslední rok je tam ten posun z toho manažerského je se obrovský. Z té druhé strany, jo, ne z té uživatelské, ale z té jako správcovské, obrovský posun. To je vidět, to je opravdu, to je denně nějaký krok. Třeba, hele, jak když jsem končil v komu, tak jsem hrozně se chtěl z toho koma jakoby odmanagerovat, jo. Prostě chtěl jsem z toho pryč a nenašel jsem to tam. Tak jsem říkal, ježiš, než zase absolvovat nějakou mailovou komunikaci ztracenou. My pro zajímavost, jako ono je to známá historka, ale když jsme vlastně dělali první special pro komo, no. To bylo opravdu snad ještě, myslím, těch 2009, kdy oni no. To spustili nějaká půl roku. Vlastně oni spustili krom Ameriky další státy, přidávali další města. No, v té první vlně, když byla Praha, tak já jsem hned s nima začal komunikovat a on mi vlastně zavolal do 4 hodiny, někde na chodníku, tak telefon, čau, tady je Foursquare, ty jsi chtěl nějaký special, tak pojďme to dát dohromady, tak jsme 4 hodiny telefonovali. A opravdu jsem tam ten special měl. Když jsem potřeboval tam něco změnit, viděl jsem, že je tam prostě nějaký překlep, tak jako zase jsem mu musel psát nějaký maily. A od té doby to urazilo obrovskou cestu. Jako. Hmm. Ale tenkrát opravdu to byl první special mimo Ameriku. Jako, to jsem se historicky. Tak jako ti vědovali takovouhle tu, teďka toho mají triliardu. Jako. Já si myslím, že jako vnitřně ta aplikace nebo to řešení je dostatečně daleko, spíš lidi to nemějí používat. Já si myslím, že spíš mají problém. Tady chybí zase klasika čeština. No, čeština a nějaká edukace těch lidí, k čemu je to dobrý. Jo, že ve státech je to přece asi jednodušší, ten boom je tam větší, tady myslím, že to řešení je, ale lidi ještě se nemusí dostat, kdyby to používá, nebo nevědí, k čemu je jim to dobrý. No, jasně. Což třeba možná tohle pomůže. Jasně, tam vlastně ty vnímání jsou, buď tam hledám hospodu, nebo tam hledám kámoše, kde zrovna pařej, nebo tam hledám, já nevím, tipy na něco, nebo hledám specially nějakou výhodnou nabídku, jo, těch vnímají, každý si to musí naučit používat sám, nebo jenom tam chodím a sbírám odznáčky, jako odměnky a body, tam prostě vidíš tam po každém check-inu, že lezeš na nějakém žebříčku, to vždycky je součást a kolik si nazbíral bodu, tak někdo to třeba používá jenom pro tohle, jako. To byl ale dobrý den, 63 kůl. No, to lezu zase. Ok, hele, poslední, co chci bavit, tak ty jsi našel hodně Instagram. Co to je Instagram? Instagram, jak jsem říkal, Instagram je pro mě Twitter letošního roku. On už je teda od loňska, já jsem tam od nějakého, to zase jo, to budu mít machrovinku. Byl jsi první, ne, teď už je nějaký státy, je to jasný. Ne, to zdaleka ne. Už ale, super, ale tam to mám lepší, jo, protože na Twitteru třeba jsem se vešel do 3 milionů. To je hezký, oni mají kolik teďka, mají asi 500 miliardy? Ne, to je byl posvět. 250 netuším, milionů účtů, tak jsem do prvních 3 milionů, jak mi to dělalo dobře, jo. Ale u Instagramu, počkej, to tam mám nějaký 7 000, jako. Fakt? No. 7 000. Ono tím, jak to vlastně první šlo na App Store a mě to kliklo, jako, že to je nějaká nová aplikace, jak se to stáhnul, jo? Ten Twitter zase fungoval, než jsme se to tady dozvěděli trošku jinak. A Instagram mě prostě baví, protože fotky nemusíš číst, jo? Co už u Twitteru musíš číst, to vyžaduje nějakou odpojí. No, se neubrání, že jo? A teďka já tam opravdu followuju lidi, kteří mě jako jsou chytrý, mají co říct, takže je musíš přečíst, jako, abys tam nějaký to sdělení, jako to, takže. A jako obrázek za 1000 slov, mě ty fotky hrozně baví a nevím, jak je to možný, že v tom čtvercovém formátu, prostě ty fotečky, ještě protože s tím zároveň vyšel ten Pic Plzo, taková ta služba, ale ta tě nenutí formátovat to do toho čtverce, no, takže tam máš jeden to, tak, no, a najednou tenhle stream tě nebaví. Když má každý ten prostor toho čtverečku a do toho nějaký prostě sdělení, hrozně mě to baví, protože to je takový jako unifikovaný. A ještě ty fotky, jak je prasíš v těch různých filtrech, tak oni vypadají jako i ty hrozné fotky, vypadají fakt dobře, jako, že se na to dobře kouká. Takový lomo trošku, no. A jako mám, ten stream jsem si udělal tak, že opravdu odebírám lidi, kteří fakt to umějí, jako, nebo nefotějí úplně každou ptákovinu. Takový ty, co fotili, opravdu jenom byli zaměřený na nějaký, já nevím, jako fotit svůj vlastní počítač. Klasika, pořád zleva, zprava, zepředu, tak to už jsem dal pryč. A prostě jsou lidi, kteří naopak, čím víc to používají, tím jsou lepší a lepší, jako jo. A nemusí to tam hrnout za každou cenu, stačí fotka denně, ale opravdu to hrozně hezky se na to kouká. Nehledě na to, že opět ta služba se strašně vyvíjí, opravdu tam je skoro ten update 2 do měsíce, té aplikace, a vždycky to přinese zase uživatelsky něco zajímavějšího. Máš tam hashtagy, máš tam zase mentions a tak dále, komentáře, všechno. Ty můžeš zase sledovat, co se ti děje. Prostě najednou to jakoby, bere se toto dobí z Twitteru, jo, ta přehlednost, ty timeliny a tak dále, ale je to ve formě obrázku, je to asi pro lenochy, nebo... Náhodou Instagram, nevím, jako je náročný, ale... to musíš jako udělat kompozici, musíš se tím zamyslet, co chceš říct, to je mnohem těžší než Twitter.
Já třeba na Instagramu tolik nepoustuju, protože prostě nevidím tolik zajímavých věcí. Jo. Je to o tom, jak ty vnímáš svět a ty nejdeš na spoustu mi se zajímavých fotky. Když vidíš paní, která má 60 cm. Já bych asi nevypotěl. To je moje vidění světa, prostě, nebo tady dva cigány za oknem. Jeden hází lopatou a druhý stojí opřený. Jako. Tak prostě tohle vidím. Jasně, jsou to momenty, kdy už jako ty vnímáš ten svět, no. Jakože ano, to tak chci fotit. No, jako, no, to, přesně tak. A už máš ten Instagram, nebo už to máš v hlavě, že no. Tohle, jako teď jsem si vyfotil vás dva tady, ještě vlastně přes ten, a už to tam je, viď? Jo. No jasně, ho tam. Ty mě děsíš, ty. Ne, ten mě baví, to je prostě, ano, to je pro mě Twitter letošního roku. Jako beru to souběžně, no, a když se ale třeba zjistil jsem, že najednou jdu třeba, když se chci, jako vezmu ten telefon do ruky, jdu se podívat, tak už jdu první na Instagram a na Twitter až potom. Čili takhle ten ráno staneš, jak postupuješ? Znáš to. Řekni nám, jaký je postup. Ale si ze mě jdeš sednout. Řeckou snídaní, kafe, cigára. To stihneš ještě před Instagramem? Ne, to je jako... No proto. To je ten background. Ale aby tohle nechal. Ne? Takže jo. Projdeš Instagram, Twitter, je večer, co potom? Ne, jako nemáš jako první, nechceš se o tom mluvit. Není to vůbec osobní, ale nevidím zrovna v tomhle nějak, každý máme takový ten, jako bafnu to do ruky. No. Ne, tak jako, víš co, tak zatím to sdělení je, že aby si pochopil smysl Twitteru, tak musíš být uchyl na statistiku. Jako, ono to víš, jako tady jde o to, že jako většina národa stává dřív než já. No. Takže ono už tam vždycky, když se to jako otevřu ráno, u mě třeba po propuzení, už nesmíš tam toho docela dost. Jako. To si myslím, kdybych stával v 6, tak to kouknu a je tam, já nevím, nějaký noční drunk tweetery prostě. Tak můžeš sledovat asijské přátelé a budeš tam mít plno, že? To je pravda, no. Ale to zajímavé u toho, u Twitteru třeba neodebírám cizince. Nevidím v tom jediný jako... timeline klasický, jo. Nemám tam vlastně anglicky psaný účty, když neberu, že jsou to zase nějaký infokanály a tak dále. To mě nebaví odebírat, ale třeba v tom Instagramu mám úplně cizí lidi, který ale to neuvěřitelně kreativně umí používat. On si třeba našel jeden, tam je nějaký kluk, je to nějaký Japonec, a ten si našel jeden ten filtr na tom Instagramu a dělá si neuvěřitelné věci, jako. A ten mě baví, opravdu, ten umí ty fotky a tam no jako vidíš, že to jsou lidi, kteří třeba já tam dám fotku a když to dotáhnu na nějakých 20 těch, že by tam 20 lidí řekne, tahle fotka se mi líbí, tak to je veliký úspěch. A to jsou ty lidi, kteří mají do 5 minut, mají třeba 500 jakoby, těch lajků na tu svou fotku, ale je vidět, jak jsou neuvěřitelně kreativní, jak prostě opravdu přesně si to přizpůsobili, tuhle službu a baví je to. Mladý holky krásné jsou tam, to už teďka nesmím říkat, ale... Ty, co fotí, nebo ty, co jsou na fotkách? Ty, co jsou fotí sami sebe, ale úplně jinak, než to najdeš na Facebooku, taky ty kachní v obličeje. To nejsou. Ne, tady to je úplně prostě, samozřejmě, že jich je tam taky plno, ale o těhle se nedozvíš, protože tam máš tu vlastně záložku populár. No, vlastně. A tam, když si jednou za den naběhneš, tak nebo jednou za čas, tak prostě najednou se tam, že padne ti nějaká fotka do toho, tak si to rozklikneš. Teď si toho člověka prohlížíš ten jeho stream a najednou si říkneš, tohle ten je fakt zajímavý, tak si ho zafollowuješ a prostě koukáš na ty jeho fotky a bavíš se. Protože to mají zase úplně jiný vidění jako to. A zase říkám, nemusím to číst, to je úplně jedno, jestli je to Aziat, nebo jestli je to In, nebo jestli je to Tajec, prostě fotka hovoří. Jako. A to mě na tom Instagramu hrozně baví. To je to, kde Flickr zaspal, že? Ale víš, že pamatuješ si na Bright Kite, mm-hmm. Bylo to vlastně takový předchůdce Foursquare, no, jako. A tam jsem ten Bright Kite, já jsem strašně já používal, ale jenom ten stream těch fotek. A to mi ten Instagram strašně připomíná, že najednou jsem měl pocit, že vidím fotku, která byla pořízená před dvouma minutama, někde úplně na opačném konci světa. A jí tam prostě v tom streamu mám hrozně mě tohle baví. Najednou tam máš zachycený život, úplně skoro v reálu s nějakým 10-vteřinovým zpožděním a to se mi líbí. To je fakt zajímavé, jak se fotka vyvíjí. Když jsi dělal nějaký temný komoře, pak si digitálně a teď lidi to prostě drtí mobilama do příkteří, vidíš ten výsledek, až to vypadá jinak, a každý se může vyjádřit. A ještě na tom Instagramu, jak říkám, znova vypadá fakt dobře. Vesměs ptákovský fotky. Ještě vím si, že ten iPhone, teda já jsem bohužel asi není na trhu jiná mašina, která by tolik zacvičila vůbec jakoby z mobilní fotografií. To už není vůbec o pixlech, pamatuji si to, že jsme... Věcí, jako.
to má, to chci, protože to má 3 mega, 5 mega, 8 mega a ty jo, najednou uvidíš, že to vůbec není důležité. Hmm. Že to je o těch aplikacích, které tě baví strašně používat jako, a o tom a sdílení teď, když to pojď těm tlačítkem na úřadka. Fotostream, 1000 fotek v cloudu. No, já používám tu kameru plus, tam mě baví teda víc, jako než, ta, než ten integrovaný. Dobře. Já myslím, že jsme probrali asi to nejdůležitější. Máš ty nějaké otázky? Já jsem se jenom chtěl zeptat, který výpadek sociálních služeb to byl, že budeš mít dítě, prosím tě, jak jsi to stihnul? To byla... to jsou ty roamingové tarify. Jo, jo, jo. Zvlášť to. Takže bude to malý řek. Malý Karpatosa. To je důležitá poznávka pro státní správu. My jsme vybírali, tak jako... Taky jsem se o tom bavil. Prostě no Wi-Fi. Na co člověk má dělat, že? Skrable dohralý, víno vypití. Znáš to. To je krásné. Jo? No. Tak všechno, nebo super. To se to moc líbilo. Díky za osvětlení lidem z Instagram, Foursquare, Twitter. To všichni vědí už. No právě, teď už jsem pošel lidi. Ale jo, teď mi to řekli, že jo. A dál jsem trošku nejpůjde, což je dobře. A prosím vás, nezbírejte ty odznáčky takhle jako falešně, máme tady šéfa. No já s Matou už se sekal. Přesně tak, já to chci dotáhnout na tu trojku, na ten level a pak je budu ničit. Tak jo. Taky, ahoj, čau. Super, a teďka stopnu, než se nám vyplatí baterka. Baterka, už jsme nám dali kartu. Já už jsem to právě radši stopnul, protože jsme byli spokojený.